Čau. Jo, dobrý. Tak, třetí part. Tak, to je se večer. Nový skin. Lepší. Tak, tady. A dneska musíme třídit tohle. Co tady máme? Takže bloky budou patřit sem. Tady necháme. Tak. Budou bloky. Ještě tady. Jednu. Video nejde. Franko. Sorry. Tak, akorát na to vystačila. Sakra. Jsem. A co budeme dělat s telefonem? Ne, ne. Já to vím. Lok. Nechtěl otevřít. Já vím. To bude tady. To bude jídlo. Jídlo tady. Vy si to máte přečít? Čekra to ne. Tak. Jídlo máme. Tak, ještě nám chybí. Jo. Jdeme si vezmeme tohle. A meč. Jo, dobře, to mám. Tak. Jídlo ještě nepotřebuji. Možná se to bude trochu sekat. Možná to nebudete moc vidět. Já to taky moc nevidím. Čtyři máme, takže potřebujeme nástroje. Tak, nástroje. Torčky. Tak, tady bude tohle. Já už se fotili. Počkej, já vím, jak se to jmenuje. Počkej. Máme tady uhlí. Jinžiha. Se bude. Žin. Jak jenom hlad. Je vlastně jídlo. Tady je jídlo. Ono stačí, tak jdeme. Já to tam najdu. Meč. Tohle, tak. A jabka. Tak. No vy, to je nějaký divný. To změnili. Jo. Hop. Jej. To
to není, to je nějaký rovný strom, ne? Až bude nějaký... A tady to je anglicky. Via glacialis. Ticho, Denny. Potichu aspoň. Dobrý. Tak, tady máme tohle, to potřebujeme. Ne. Tak, jablíko máme, sudláme motiku. Ty, kde jsou styky? Kde jsou styky? Jo, tady. Tady. Tady jsou vlastně bloky. Ty vole. Joj. Tak. Tam je to hodně, zase 33. 33. A tady potřebujeme, vlastně potřebujeme tohle. Tam vrátíme. A vlastně, když klikám, tak vlastně slyšíte tamto. Což je trochu divný. Počkejte si to. No, kašu na to, prostě budete si ještě tu myšku, no. Ještě budu mačkat, no, slyšíte, no, posledajte se. Matičku! A já vím, že tady je takhle, že ale tak potom to vypadá divně. Prdele. Aho, tři. Aha, čtyři. Čekat. Tady bude jeden. Tak, druhý bude tu a jeden bude tady na vodě. A to já si vezmu tohle. Ticho, prosím. Nebo já tady nabijem. Tady, tady, tady. Tady. A jenom bude tady na vodě. Tak, máme čtyři. A vlastně, ty vole, jak jsem předtím to udělal. Nevadí. Tak. Tak, my si budeme dát ještě to. Jsou styky. A raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A tři, čtyři. Tak. Aha. To nevadí. Tak. Bloky. To jsem dal já. Koukám. Já tu dal. Jídlo. Tady, počkej, tady je co. To nebudem pojmenovávat. Tady bude... Na sutra. O. Je. Nástroje. Dobrý. Tak, tady. Tohle bloky. Těma. Op. Tak. No. Zatím jsme nepravedli ani jeden pokrok, a to je jedno. Tak ještě výzbroj. A všechno vrátím. Meč, nůžky, luk, šíp. Tohle, tohle. A ještě tak ještě tohleto. Kdyby něco náhodou.
Já jsem zapomenul, že mám jenom dvě šance. Ještě jdeme na to. Počkej, co? Jo. Už tam vykopeme. Jsi jdu pro torčky. Ještě jeden. Tak. Kdo? No, co to bude? Zatím dobrý. To ještě kde se. Mně to dostačí. A ty. To ty. A ty. Já jsem naštval. A my. Proč? Nevím, já se roztrkal. Pak o mě. Pak jsem ho trkal, pak jsem utíkal. Tak, to už máme. Tak jdeme na výpravu. Myslím, že ty nohy tesnou, že by člověk umřel. Mazej! Tak já zkusím čupnout díkynu. Běž si, umej ty nohy. Tak. Díky. Nemusím najít krávu. Ale až do nejezdí na výlety. To je ta denizernýho auta. Mám jak to čuchá. Jo, to už nejde. Protože oni měli ne. Teďka se fakt nemá. Když bude něco dražšího, tak... Nemůže. Ne. Mám, že rodiče jenom bulem. Ticho, nebo vás dokopu, do kuličky. Co to je? Aha. Jsi umět ty nohy. Jdeme zabít tohle. Švihej, přijde Nela a ty to tady zasmrdíš, běž si umej. Puc! Benny! Puc! Co ty dále? Bojuj jako. Máš ještě písek a ty to tady kleteš. What the f... Dostanej! Nohy umej. A já? Vem si ruční. Vem si ruční. Váček inkoustu. Dobrý. Vy si hnáty. Tak, my se dáme barvu. Kytičky. Já jsem nevybral jako bezďák. Což rozhodně nejsem. Poslal jsi mi ty životy? Ne. Tak dělej. Ať skej. Ach jo. No. Tak, tam barvy. Tak.
Jdeme zpátky teda. Splně. Ale žlutý. Hele, a vy máte tam nějak? Vy tam nemáte žádný fotky, vy, na stránkách? Ne. Tak, teď kde jsem šel. Tady ti. To je večer už. Já nemám ani jídlo. Čím mám tablet? Denise. Tak mi pošli. Počkej. Ajaj, to jsme si lidi pěkně zahovadili. Batman! Jacky. A ještě, že máme aspoň to... Ty byla... Torčky. Pojď sem. Pojď sem. A drž. Ježíš! Drž. Mama mia, ty. Já nechci zase umřít. Nikdy. Nikdy. Vám říkám. Zabicky. Straný zombici. Nasraný zombici. Hej, cikr. Kde je furt, co chodí. Jaj, bože můj. Já jsem zabít to prase. To prdel, ještě tohle. Shit, fuck. Tady tam vysel. Ježiš. Denisi, ven ten, co tam visí. To prdele. Ani náhodou, na to nemyslím. Ty pičo. Zdraj. To prdele. Ty vole, ne. Jo. To prdele. Shit. Ještě, že mám torčky. Ty pičo. Ty vole, já úplně zapomněl. Ty vole, pavuk. Do prdele. Creeper. Hovada! Shit! Ty vole! Shit! To prdě! Zabij to prase! Běž! Hovado, běž! Běž! Jaj! Že máme maso. Ty vole! Jo. Třetí part a zase mrtvý. Dobrý, krásný, přímo zrušující. Tady je Česka. Tamhle můj dom. Ale kudy jsme šli? No, takže my se někdy budeme vyspat. Cože? Co je? Se. Počkej. Jaj.
Takže musíme přijít jenom, kde jsme to šli. Šli jsme tady nahoru. Tudy. Tak, potom jsme šli tudy. Jo. Jo, tudy. Jo. Potom jsme šli někam tudy. Teda nejspíš. Teda jsem chcípnul. To je creeper. Já tady si to pamatuju. Tudy jsem šel. Takhle. To jsem tam někam skočil. Já si to pamatuju. Tady už jsem začal ničit kytičky. Tady jsem zdrhal. Potom jsem šel nějak tudy. Ty vole. Jsi dolů. Šel. Jo. Okay, tak teda. Já už to ukončím, budem to hlídat příště. Čau.